Na kalhotky si naberu 80 ok. Mám nabráno 80 oček. Rozdělila jsem si je na půl. A teď budu plést pružný lem. Jedno hladce, jedno prace. V pružném lemu kruhovými řadami jedno oko hladce, jedno obratce budeme pokračovat do výše 8 cm. Tímto způsobem pokračujeme do výšky 8 cm. Mám upleteno 8 cm pružného lemu. A teď budu pokračovat hráškovým vzorem. A budu plést. Tam, kde mám obratce, tam, kde mám upleteno hladce, upletu obratce a tam, kde mám obratce, upletu hladce. A pletu až do konce kruhové řady. Nad hladce obratce a nad obratce hladce. Další řadu budu plést, jak se oka jeví. To znamená nad obratce upletu obratce a nad hladce hladce. Ve třetí řadě budu oka zase střídat nad hladce obratce, nad obratce hladce. Ve čtvrté řadě budu plést zase, jak se mi oka jeví. Je to takový větší hráškový vzor. A tímto způsobem, tímto hráškovým vzorem, budu pokračovat v kruhovými řadami až do výšky 13 cm. Upletla jsem 13 cm hráškovým vzorem. Budu pokračovat rozkrokem a nohavičkami. Můžu si tady zavěsit marker, abych věděla, od kterého místa budu počítat řady. Mám na každé straně po 40 očkách.
Uprostřed je potřeba si nechat dvě na rozkrok. Odpočítám si 19 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Zavěsím marker. Uprostřed si nechám dvě očka a zavěsím marker. A dokonce by mi mělo zbýt 19 oček. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. To samé udělám na druhé straně. Takže si odpočítám zase 19. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Zavěsím marker. A uprostřed zase si nechám dvě očka. A tady by mi mělo zase zbýt 19. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Pokračovat budu hráškovým vzorem a teď budu očka střídat. To znamená, že nad obratce hladce a nad hladce obratce. Pletla jsem do markeru a teď budu přidávat očka na rozkrok. Marker si přesunu. Přidám si takhle jedno očko a upletu hladce. A pokračuju obratce. Hladce. Zase si přidám jedno očko a to upletu obratce. Marker si přesunu. A pokračuju do konce předního dílu. Přesunu se na zadní díl. A pokračuju zase stejně hráškovým vzorem. Dopletu do markeru, ten si přesunu. Takovým způsobem si přidám jedno očko a upletu ho hladce. Takhle přidám očko a upletu obratce. Marker přesunu.
přesunu se na přední díl. A tuhle kruhovou řadu budu plést bez přidávání po vzoru, jak se očka jeví. To znamená nad hladce, hladce. A nad obratce, obratce. Takže pokračujeme na předním díle, jak se oka jeví. Přesunu marker, nepřidávám. A pletu, jak se oka jeví. Tuhle kruhovou řadu hráškovým vzorem dopletu do konce bez přidávání podle toho, jak se nám očka jeví. V další řadě budu očka zase střídat a přidávat na rozkrok. Takže pletu nad hladce obratce a nad obratce hladce. Marker si přesunu. A budu si přidávat očka. Naberu. A upletu hladce. Další oko obracím. Hladce, obratce, hladce. Naberu si očko, upletu obratce. Marker si přesunu a pokračuju hráškovým vzorem. Hladce, obratce. A tímto způsobem pokračuju do té doby, dokud nebudu mít tady mezi těma dvěma markery na rozkrok 10 oček. To znamená, v řadě, ve které očka střídám, budu vždycky přidávat na předním i zadním díle a v řadě, ve které pletu podle toho, jak se oka jeví, přidávat nebudu. To znamená, přidáváme vždycky obřadu. A pletu do té doby, dokud nebudu mít uprostřed markeru 10 oček. Očka na rozkrok mám přidaná. 2, 4, 6, 8, 10.
A teď budu plést nohavičky. Pokračuju hráškovým vzorem a teď budu očka střídat. Nad obratce hladce a nad hladce obratce. Dopletla jsem k markeru a tady si jedno oko přidám. Pletu ho obratce. Marker už potřebovat nebudu, takže ho sundám. 10 oček pro rozkrok na předním díle si naberu na pomocnou jehlici. Zbývající část předního dílu taky. Tady si předělám očka první část ze zadního dílu na pomocnou jehlici. Plus 10 oček rozkroku na zadním díle. Tuhle část na pomocných jehlicích si odložím a budu plést jednu nohavičku. A pletu po kruhu hráškovým vzorem. Druhou řadu pletu, jak se očka jeví. To znamená nad hladce, hladce a nad obratce, obratce.
tímto způsobem kruhovými řadami pletu do výšky 13-14 cm. Je to přibližně 32 řad. Já tady řady nepočítám, spíše to přeměřuju na délku. Mám upleteno 14 cm nohavičky. Teď budu ubírat do pružného lemu. Hladce, obratce, hladce. Teď si tahle tři očka přetočím. A upletuje a spletuje obratce. Všechna tři dohromady. A pletu hladce, obratce, hladce, obratce, hladce. Zase si ta očka přetočím. A spletu obratce. Hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce. A pokračuju. Hladce, obratce, hladce, očka si přetočím a všechna tři spletu obratce. Obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, očka tři si přetočím, aha, tak to jsem se spletla, takže ještě jedno hladce. Až tahle tři si přetočím. A všechna tři spletu obratce. Hladce. Obratce. Obratce. A na jehlicích by mělo zůstat po 16 očkách. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. A
teď budu pokračovat v pružném lemu jedno na jedno. Jedno hladce, jedno obratce. Pružného lemu upletu 16 řad. Pružný lem na nohavičce zakončím hladce. Takovým způsobem zakončím. Teď si přenesu oka z rozkroku na pomocné jehlice. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Deset z druhé strany. Deset. Druhou nohavičku si odložím a budu sešívat oka v rozkroku. Postupně sešiju všechna oka. Rozkrok mám sešitý.
A teď budu plést druhou nohavičku. Tady jsem si zase zavěsila marker, abych věděla vždycky začátek řady. Tady si zase očko přidám. A protože budu střídat, a protože teď budu v hráškovém vzoru oka střídat, tak upletu hladce. Další bude obratce. Pokračuju hladce, obracem hladce. Tady si zase očko přidám a upletu ho obrace. A teď už pokračuju identicky do výšky 14 cm jako druhou, tak jako první nohavici. Takže teď budu plést, jak se oka jeví. Pokračuju hráškovým vzorem až do výšky 14 cm, tak jak předchozí nohavici. Nohavičky mám upleteny. Tady jsem si označila místa, kde budu našívat knoflíky a upletu šle. Tady jsem si odpočítala 20 oček z každé strany, takže jsem si zadní díl rozdělila na polovinu. Tady mám 3 linie a tady jsem si nabrala, a tady jsem si už nabrala 8 oček. A pletu křandičku pružným vzorem hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce, hladce, obratce. A z druhé strany, jak se oka jeví. Hladce, obratce. Hladce, obratce.
ořeškovým způsobem pletu do potřebné výšky. 25, 26, 27 cm. Na konci kšandičky ještě budu vyplétat dírku na knoflík. Ještě tady vypletu jednu dírku. A to jsem vypletla tímto způsobem. Tady jedno nahodím a pokračuju. Tady si takhle upletu navíc jedno hladce. Devět, tři, čtyři. A tady si je spletu. Dohromady. Takže budu mít zase 8 oček. A tady se mi vytvořila dírka.